Zdravím vás. Tady za tím zeleným plotem se nachází chalupa, která je právě na prodej. Jsem ve Vítonicích u Blažejovic, 45 minut jízdy autem od Prahy. Chaloupka je jako květ a každý Pražák vám je bude závidět. Domek stojí na okraji Vísky a je vhodný pro chalupáře, zahradníky, kutily i turisty. Vše, co si přejete, tato chaloupka má. Grill, zahradu, dílnu, skleník a kousek les s houbama. Příroda je tu všude, vpravo i vlevo. A tím se s vámi loučí mé básnické střevo. Já odjíždím na Prahu a vás odkážu na mé internetové stránky, kde najdete další potřebné informace. A jestli si ten dům chcete prohlídnout osobně, zavolejte na toto telefonní číslo a já se sem s vámi přijedu podívat. Mějte se krásně, těším se na vás a hezký léto.